Další zajímavý účastník tohoto finále je René Olšák, jméno, které jsme dlouho neviděli na českých kolbištích, až letos se zase vrací tenhle už 41letý jezdec. V minulosti tradiční reprezentant hřebčína v Albertovci, pak ale našel svoje působiště v zahraničí, nejprve v Rakousku, pak v Německu a teď se stal jezdcem stáje Newport z Dolních Domaslavic a jejich Fausta 1, 8letého hřebce českého teplokrevníka, provezl základním parkourem bez chyby. Takže nové zajímavé jméno ve startovní listině a i ve výsledkové listině skokového poháru. Faust 1 už odjel několik soutěží podobné úrovně v České republice, ale nikdy s žádným pořádným výsledkem. Olšák s ním má štěstí, ale teď už přece jenom ani štěstí nepomohlo a bariéra se zlehinka vykulila z háku. Takže 4 trestné body, ale pořád první průběžně. A bude první i v cíli. V polovině finále na prvním místě René Olšák, Faust 1, 4 trestné body, čas přes 50 bodů, přes 50 sekund. Jednu jedinou ženu máme tento